Tenhle kotouč není zakázaným uvolněním, protože Lindholm hodně brzo brzdil. A tak to sudí vyhodnotili jinak, než jak by si domácí publikum jistě přálo. Lindholmovo nahození, tady smyká David Pastrňák, Pastrňák dává gola, posouvá Boston do druhého kola playoff. Pasta se projevil v tu nejpravější chvíli. Kritizovaný David Pastrňák nakonec rozhoduje celou sérii. A ta slova Jima Montgomeryho nakonec ztrácí úplně smysl, na všechno je zapomenuto. David Pastrňák vyřazuje Toronto. Dál tak čeká ta už šíleně dlouhá série Maple Leafs, kteří nejsou schopni přejít v playoff přes Boston.